Jo, má tablet, to je frajer. Bezva, populace vyrostla. Ovulace. Ovulace není. Čoče, já nemám síru. Nemáš síru? Síru. Síru? Ještě jednou to řekneš, já osobně si tě najdu. Síru? Dobře, řekni mi adresu. Řekni mi adresu. Má adresa je. Přijdeš do cizího baru. Třebíč. Kocor. Kocorkov. Díra světa. Asi to. Proč ne? Takže, já jsem třetí v počtu hrdinů. A kruci. Třetí? Ty jsi druhej společně se zeleným. A, no. A první je žlutej. Protože komplové, jestli jsem si teď správně vzpomněl, tak mají sklony vytvořit spoustu hrdinů, rozdělit armádu mezi ně a posílat na tebe malinkatý armádky, který můžeš lehce porazit. Co myslíš, je lepší zautočit na ty víly nebo na ty zloduchy? Hrajeme spolu, tak řekni. Zloduchy, protože víly přiletí přes celou mapu, zautočí a ještě se nemůžeš bránit. Nemáš zpětný útok. Dobře, tak já jdu na zloduchy. Když to zloduchy můžeš střílet na místě, nemusíš se posouvat dopředu a prostě střílet střeleckýma jednotkama, chápeš? Do prkeny v hrady. 4 skupiny po 6 a 1 po 7, což znamená... No, hodně jich je. No tak si na začátku nic, nikoho neposílej vpřed a jenom je odstřeluj. No tak jako já jsem teď začal s gargoylama, takže co mi zbývá? Vidíme, jak to dopadne. Jo, dobrý gargoylové sejmuli na jeden tah. Teda, na jeden útok. Tak. Jo, dobrý, ty dostanou. Tak a je to. A dva gargoyly mi zničili. Ne. A kruci. Nomádi, kentauři, trpaslíci. Do prkeny v hrady. To se mi moc nelíbí. Ale budiš. Hraj. Mohl bys mi možná dát sdílení obrazovky, abych ty boje viděl a mohl komentovat, ale bohužel mám pocit, že to bychom se pak asi neslyšeli. Já bych řekl, že by nebyl problém. Já bych řekl, že byl, protože bych tě pak hovno slyšel. Tak já si ten svůj zvuk nahrávám, takže by to bylo... Já bych ale hovno slyšel jako s spojením, chápeš mě? Můžem to zkusit, jestli chceš jeden tah. Říkám, není potřeba, protože... Pak tě budou slyšet prostě roboticky, chápeš, na Skypeu. Upládovací rychlost. A když chápeš myslíš... Ne, co to bude dělat? To je zvláštní, já jsem tě slyšel, když jsme koukali na ten film, úplně v pohodě. To je možný, ale hráli jsme to ještě nějakou hru, která taky používala. No pozor, Heroes 1 nepoužívá internetový připojení do té doby, dokud někomu nepošleš data, že jo? Dokud nepředáš tah. A pak se nám to jednou sekne. Řekne to, že na druhý nebyl nalezen, nebo spojení přerušeno, nebo něco. Ne. Heroes do té doby, dokud ty někomu nepředáš tah, tak ty to sám vidíš, že jo, sending data, receiving data, tak se žádný data neposílají, ta hra běží sama o sobě. Možná Tangle by to brzdil. Trpaslíky, jednoho trpaslíka, to jsou... Ale jestli chceš, můžu ti říkat, co se děje, kolik jich je a co mám za jednotky. Jo, jako je, jestli by se hodil. Nebo že bych to dělal screenshoty, hele, a posílal lidsky. Tak to můžu zkusit mimo záznam, jak by to vypadalo. Čekaj, to je jedno, já teď jdu semka. Tak.
tak, jo. Fantastická čtyřka? Ne. Víš o tom, že na kůlu dávají fantastickou čtyřku? Ano, dívám se na ní. Od začátku. No se na to díváš, jo? No tak to tam bude dvakrát, tak to tak koukáme. Doufám, že ne. Tak, už jen fantastická trojka. Jo, přesně. Tak co teď? Jsou tady nomádi, jsou tady kentauři a jsou tady trpaslíci. Řekni, co dělat, na koho zaútočit, Nomádi. Cože? Takže znova nomádi. Nomádi, kentauři, trpaslíci. A pack of dwarves, lots of kentaurs a lots of nomads. To máš za jednotky. Cože? To máš za jednotky. 33 kentaurů, 20 griffinů, 20 gargoylů a 10 griffinů. Plus kouzla, jestli chceš vidět, tak mám slow, bless, dispel. Asi na trpaslíky s tím, že si budeš muset požehnat střelce. Na trpaslíky? S tím, že kdyby to nešlo a už se blížili příliš, tak požehnáš si střelce. Dobře, jo, koukám, že přes ně můžu přijít. O, dobrý, oni se chtějí přidat. Fajn. Trpaslíci. Tak, super. Čestka. Aspoň medovice mají extrémní odolnost vůči kouzlům, to je jako jejich zadání. Prostě, že kouzla pokusí se a ono ti to udělá, kouzlo se nepoved. Jo, toto. Ty je čestka, 1000 experience nebo 150, 1050 peněz. Radši ty expy, prachy vždycky dostanu. Jo, plus jedna spell power. To je dobrý. Tak fajn, mrknem do hradu. Co postavit? Já nemám tu síru pitomou. Ne, já teď nemám prachy. Síru mám, super. Ale nemám prachy na to, abych postavil bažinu a hydry. Počkám do dalšího kola. Tak jo, hraj. To je bezva, to byl dobrý výběr, čoče, že jsme nemuseli hrát s těma trpaslíkama. Ano, nemuseli jste hrát s trpaslíkama. Ano, trpaslík tu není. Iž to sedím nějakým tom, ne, tyjo. Teď to nesmím splíst. Jo, bud, jeřábu. Skupili mi moji. Chceš komentovat, co se děje v televizi? Já to vidím. Jo, kdybys to neviděl, to ti můžu říkat. Tak Gargoyle! Takže... Svině. Ježišmarja, to jsou tak silný? Ty gargoylové? Jo. Jsou? Do prdele. Já nemůžu zabít ani jednu, co je. Tak se mi všechny pobijou mimo trpaslíků, jasně. Doufám, že to přežiju. Ty vole, dva naraz. Tak to jsem asi přehnal. Ach jo. To je určitě tvrdá měna. Ježíš, to znělo jak patamat, tyjo. No tak musím být. Tam je Silver Surfer? Jo, to se všiml až teď. No já jsem si až teď všiml, že je na prkně, víš? Protože já jsem celou dobu myslel, že to je nějaký kámen. Oh my goodness. Silver Surfer NES AVGN. To je pěkně na hovno hra. Jo. No samozřejmě, ještě mi ji zabijte. Tak moje droidové jsou kuč. Úžasný. Androidové. Tady fakt je jediný, co je důležité, sakra, jsem měl dvakrát. Myslím, že jsem to nezakouzl ze začátku, do hajzlu. Problém. To byl halus zvuk. Co to bylo za kouzlo? Prokletí. No, znělo to tak.
Jak to, že v tom filmu je tak silný ten Silver Surfer? Nějaký divný, ne? A ve hře není, nebo jak to myslíš? No to nějaký divný, ta NES hra nedává smysl ta potom. Ta NES hra je pěkně na hovno, já vím. Ne, ta dává smysl, ten film nedává smysl, je to 10 minut. Ne, sakra, udělal jsem blbost. To hajzlu. Nějaký divný, ten film je špatně dělaný, podle hry je strašně slabý. Dvojitá věc je, že jsem to asi vyhrál. Možná. Tak jo, přišel jsem od celou svou armádu, ale vyhrál jsem. Příště ty kouzla budu používat. Už jsem ti říkal, že to 10 minut? Jo. No, dobrý. Doufám, že jsem ti říkal, že to je těch 10 minut. Jsi mrtvý, pán. Jsi mrtvý. Oha. Vyslepení mám. Všude samý lukostřelci, na koho mám zaútočit. Tam je spousta ogrů. Předej mi tah, ať můžu zautočit já. Dobře, počkej. Můžu nakoupit. A můžu si koupit novou ježičku. No já si chci koupit už to bažino, abych pak mohl koupit hydry a mohl koupit ještě potom bludiště a mohl koupit ty draky. Žižavý. Takový kouzla na hovno. Já bych mohl ty vole, zrovna mám čarodějku, můžu kouzlit 3 nebo 4 kouzla. Během jednoho boje, jako 3 nebo 4 klidně blesky, a já je nemám. Já bych je mohl házet o 106. Vole. A nemůžu, protože mám kouzla jako, ukaž artefakty. Leč. Sám měl taky. Kouzla pro ochrana, pro prokletí. A, uzři nebo, ukaž suroviny. Jo, tak ty dvě, ukaž artefakty a ukaž suroviny, jsem měl taky. Jsou úžasně jako dobrý, strašně dobrý kouzla. Jsem doufám, že tam bude nějaký útočník, který budu moc házet. Hodím, vemu tě vozem. Že se mnou vemete vozem, a ne. Že vás vezmu autem. Tak, no jasně, ten hráč jsem musel udělat ten tah. Co to je? To je zlato. A jdeme pro zlato. 900. To se vytrhli teda. Bažiny. Hydry. Nejlepší část toho filmu je asi ta úplně za titulkama. Co, konec? No tohoto filmu vlastně je Fantastická 4-2. Tak za titulkama. Víš jak se obětoval ten stříbrný surfař. Surfař, no. No. A ta scénka za těma závěrečnýma titulkama ukáže, že žije. Že to přežil. Teď jak jsou u té svatby, nebo co? Ne, potom, za titulkama, slyšíš mě. Počkej, jako to je ještě kousek za titulkama. Jo, to je bonusová tajná scéna, prostě. Bůh ví, jestli vůbec dají, víš. Jak on se vznáší prostě s tím svým surfem ve vesmíru a najednou se probudí. Oho, že mohlo si zabět toho Galaktuse, ale že ten zdroj to surfuje, ne? Tyjo, dá se... Čeče, jak zjistím, jak jsou silný hydry? Jo, už vím ve studni. Ne, nezjistím. Podle mě je jedny z nejužitečnějších jednotek, víš proč? Ne, protože stojí 800 jedna. No, oni jsou, když je správně využiješ, tak jsou extrémně silný. Mají dobrý útok, jsou strašně pomalý, ale útočí do všech směrů kolem sebe. Do všech. To je kolem, jestli bude kolem tebe osmínotek. Růžový drak. Pojďte tomu ten drak jak hovnu. To zrovna je takový pěkný i v té věži černý. Ta věž je pěkná, černá. Ale ten drak sám o sobě není moc pěkný.
To je takový Barney, takový ten drak, jak se jmenuje. Myslím, že Barney. Tak já předávám to. No teď tam udělá nějaký hákač nebo co? Počkej, ještě to nevypínej, protože by v titulkách měla být ještě nějaká závěrečná scéna, nebo po nich teda. Nějaká bonusová. Jestli tam teda Prima Cool dá, jako jo. Jo, už tam je. Jak letí ve vesmíru. Jo a jo. Já myslel, že se on nemůže slíst z toho surfu. Evidentně může. No evidentně se k němu to pak navrátilo. Takže on ho zničil, Galactuse. Galactuse hnuse. Má se dochodit do hradu kvůli těm dvou nahovno kouzlům. Asi. Barok de Varlok. To je jméno. Tyro, nebo Pyro. Barok, Bajrok. De Varlok. Karlo. Karlán. Karop. Tak jo, kam mám jít teď? Potřeba bych se na tady... Kolraf. Karop. Pospátku Templar. Templar. Rajel... Met. Co? Jaký met? Já tam... Met. Pmet. Drží si to pospátku. Já už teď své jméno v češtině neříkám od té doby, co mě někdo nazval místo Templar, aby to, protože neuměl anglickou výslovnost, tak řekl Teplej. Tak to já mám ještě dobrý docela. To jsem si řekl předtím, to je, to zní jako retro met, ne. Co? Retro met? Kulomet? Teplomet? No, tak ti moc děkuju. Čekaj, jak to bylo? Real Pmet. Templar. A dočasná vrstva to říkat pospátku fakt nebudu. Ty musíš sem. Ty musíš nejdříve sem. Johnny B. Templar. To B to určitě burger. Jo jasně, o tobě je ta adventura, ta slovenská mutácia Johnnyho Burgera. Ne. To je, jak se tam ten kluk promění za to prasátko. Neznam. No, to přesně je to. Jsi na tahu. Teď ne, bohužel jsem doma, abych byl na tahu, tak jsem někde v hospodě. Ty, mám jít na ty kentaury? Jsi sebevrach, tak dobře. No tak mám 18. Mám 18 trpaslíků, 10 těch griffinů, 20 gargoylů a 33 kentaurů. Moje počty se nezměnily. Tak můžeš, to bys měl. Pokud ale musíš udělat to, aby... Dej si... No dobrý, už tam nedojdu, protože jsem si šel pro drahokamy. Chci si dát griffiny a gargoyle do druhého a čtvrtého slotu. Tak, aby jsi mohl vyjet napravo a zablokovat vlastně všechny jejich střelce. Aby ti nemohli střelit do tvých střelců. Tak jsou strašně slabý. Můžeš mi říct, co tohle je za debilní mapu? Co stalo? Já tady mám dřevěný doly, jakoby šikmo doprava. Pak jsou lesy, pak je šikmo doprava kamenej důl úplně na konci. Lesy šikmo zase doprava, pak je zase šikmo doprava, tam nebylo nic, kromě teda čestky a zlata. Šikmo lesy. Teď je to šikmo a tady je rtuť. A pak je to zase šikmo, lesy a alchemistická laboratoř. A já vždycky, když chci do nějaký téhle části takhle vlíst, tak to celý musím obcházet. No to je úžasný, opravdu. To mám podobně teda. Ty vole. Já to mám podobně. Tak tuhle mapu už nikdy více. No já se mrknu, co se dá udělat v hradu. Koukám, pěkný kulový leda. Došla mi síra. Píšel síra.
Chtěl bych si mohl poslat surovně. Pane Draslík, totiž síra. Přesně jeden drahokam mi chybí na to, abych si mohl postavit ten pitomej... to pitomý bludiště. To by člověk vyletěl z kůže. Tak hraj. Ještě by se dal říct třeba radiátor. Já? Teplej. Nejsem. Kalkulátor. Tam je to důležitý, to Thor. Radiátor, kalkulátor, karburátor, terminátor. Eskalátor. Ještě, že člověče, neděláš kanalizace. Ne. Nebo spíš vodu. Mám něco, nemám nic. Je to 10 minut, pozastavil jsi to?